Máme po utkání s Českými Budějovicemi, kde otroci uhráli bezbrankovou remízu. Igore, jak bys to utkání zhodnotil ze svého pohledu? Začali jsme trošku špatně, Budějovici nás zatlačili, ale postupně jsme se dostali do zápasu, ale jsme si vytvorili nějaké šance, prostě nám to tam nepadlo a je to remíza 0-0. V tom druhém poločasu byl tlak otroku místy až drtivý. V čem byla změna proti tomu prvnímu poločasu? Zlepšili jsme pohyb, začali jsme viacej kombinovat, podržali jsme hore balón, tím pádem se dostávali do stran, do centrov a škoda len, že to tam nepadlo. No. Ty jsi tam měl sám několik příležitostí. Řekni divákům, jak probíhaly. Tak tá jedna najväčšia, čo som išiel sám na bránu, tak to bola pekná kolmica od Honza Pazleru a proste chcel som to prepáliť cez brankára medzi nohy a proste som to netrafil dobre. No. Co si z tohoto utkání vzít třeba do dalších duelů? Nedali jsme dneska góla, co možná zlepšit? Tak my musíme pracovať hlavne na tom zakončení a proste veriť, že nám to tam bude padať a odraziť sa a proste strieľať góly. No. Před zápasem znělo z kabiny, že proti Budějovicím chceme vyhrát, je tedy bod ztrátou. Tak určite my sme chceli doma vyhrať, potvrdiť, že máme formu, že sme dobre hrali v poháru, ale proste nám to nevyšlo a góla sme nedali. Díky moc a hodně štěstí v dalších utkání. Ďakujem.